Flory z lava. Hej, a to je fakt lava, není to lava, vole? Ne. Nějaká mrtka. Aha, vole, tak to se dobře zmrdí. Mě nabejtili na lavu, ovada. A tak to by vypadalo jinak. Kdyby to byla lava. Ty někdo lečí? Jo, lečí. Zas žere. Ty žereš, ty kurvo prašiva. Však to říkám sám sobě, vole. Někdo je bacha, no. Ou. Oh. Oklej. Nezájem. To si jako myslíš, že jsem jako nějaká sračka, že neumím knocknout typka? No! Víš, že jsi někdy debil, vole, a netrefíš ani metru, vole. No dobré, furt. A choď do piče. Tady je nějaký pičo, vole. Kdo to robot. Je? Ne. Co to je? Kdo to je? To je nějaký, vole. Já tady jako... kamu běžím, kamu je nějaký osel, no je nějaká nestůra. Františku, jo. Ty jsi tak voňavý. Memphisto, pičo, co to je? Hej, Ferko, Ferko, pojď zase říkat úplně sračky, jak kdysi. Jo. To bych spíčel, nevím, to bych musel, vole, jsem, bych musel být zdravý, vole, jsem taky víš, taky rozjebaný, vole. A toto je do piče, co je jako toto, ty pičo? Já kdybych tě vymlatil, no, tak co bys to byl je? Hned zdravý. Co to je za pičovinu, co to je za vodu, panenku? Hej, já to z tebe i vymlátím, ti říkám. Kamo, co to do hajzlu je, to piči? Zváš, pojď se, dívej, dívej. Sračku jako. Ale počkej, že to je ten, jak se to jmenuje, ten z toho filmu. Nevím, ale tady někdo je. A co on jako dělá ten kokot? Já nevím, kamo. Nech to, použij to na někoho. Třeba ho přejede, vole. Když jsme tady tu teleportaci, vole. A jo. To je sračka. Já nevím jako co to má za... Tu někdo nám je střílel, vole. Počkej, ukáž. Dost mu to dává. Nejsou špatné ty rukavice, ale nechápu. Já trošku nechápu, jak tyhle pičoviny tady přidávají, vole. Ty vole, já jsem ho kamo zabil, kamo, na jeden zásah. Tou rukavicí. To. Kamo, já jsem kamo na něj skočil, kamo, já jsem mu dal moje, no moje kamo úplně. Co, kamo, tak to, já se teďka natáčím, kamo, tak to pak upustí. Kamo, tak to je extrémně, kamo, se si rovnou co je, ty vole. Kamo, tak to bylo extrém teď. To je tady to za laserové sračky. Mám když tak fialové SMGčko pěkně. Mám míčka na vystřílit, jestli chceš. Ne, já mám 6. Tak si to střiš do prdele třeba. Tak jo. Tak jo, tak ahoj. Mi to udělá dobře ty zmrde, víš, aspoň. Tak ahoj. Aspoň mi to volá, aspoň nebudu srat. Koblihy budeš, hej ty vole, jak si u kročové, hej ty kokot na ty koblihy. A ty to nebyl, ne? Jak jsem to tam zebral? Nebyl, škoda, že jsem nebyl, ale je to legendární příběh. Ale, že je ještě fotka, ne? Jak jsem měl v kapce. Však já vím, však já vím. Oni mi nevíl, nevěřil, já jsem se říkal, pičo, já jsem měl trochu stres, říkám, pičo, bylo kamery, ne? A říkám, pičo, Krošova, to je jebaná ta pičo, ta neví, co je to kamera, na to už bylo televize. Tak jsem si ho zebral, vole, přímo před Krošovou jsem to zežral, vole. Fuck. Jo, přímo před to, vole, před jakoby venku, víš, ale potom vyšla ven a já tam tu komíšku. A co ona? Nic.
Ty koko, ne, jak jsem měl ty kapce, jak to najem mrdal ty kapce. No jo no, to nemá chybu no, tak je stolička. To je ono. Jako jsem si jel do piče telefon, vole, zase. Teď se zase třeba na běžku, víš? Tak jsem koko. Já jsem piča slepa tady, jo, mám, vole, vedle sebe hnedka. Ty fajtíš? Já bych si byste byčal, já už zajebat. Vole, co jsem mu dal, dívej, počkej. Ha, ty kaka. Ha. Ty koko, co, viděl jsi ty karateky? Řekl, viděl jsi to karateky. Mhm. Červená zmínček, vole. Piče, proč já jdu do zóny, když mám... Proč já jdu do... Jakoby ze zóny, když mám jít do zóny, do piče? Jsi, protože jsi osel. Tak jsem úplně teletil, kámo, totální, vole, debil. To je vjebány. Jaj. Prý většího blbečka jsem v životě neviděl. Těší mě. Ty zmrdé, vole. Narvu ti ořech do řití. A tam, můžeš narvat ořech do prdele svojí stavu. Tady přede mnou se střílí, vole. A co jako? No tak jdeme zabít, ne ty píču jedna. A tak když ti smrdí nohy, tak jak je mám zabít? Co to řekl za hovno? Něco, co nedává smysl. Když ti smrdí nohy, vole. Taková sračka. Tady někdo... Chodí, píčo. Počkej, si nabiju, bacha tamto. Dostal. Hodně, hodně. Dobrý, noklej. Proč ty rukavice do píče nejdou za vás zastavit, bo oni budou s vámi platíte. Však ty rukavice mu ubrali, jak si těma rukavice spadili, pojďme, pojďme. Halo. Co to, kamo mi to nešlo, kamo máme stopnout, ty rukavice. Bacha, tam je to. Zabij ho, on je low. On má do bílých, vole. On je low, však já jsem s těma rukavice má úplně najednou. Já mám taky, ale bylo, vole, já musím prostě dát one tap. Mám udej one tap. Pičo, vole, co ty za debila? Tak to si děláš teda. Co zas dojebal, vole, tady byli, že nějaké pičo rukavice. Hajzle jeden. Zas dojebal, vole. Zas to, ty jsi to úplně dojebal. Ty jsi to úplně, ježiš, ty jsi... Hej, ty jsi tak něco. Většího nuba jsem i neviděl. Zase si úplně to rozmrdal, úplně jsi to dojebal. Zas si to dojebal, ty jdeme všechno skurvíš, vole. Tam, běž si dát fazolovou polívku a dej mi pokoj. Či uvidím na hlavě, jestli chceš, vole. Hej, a víš, co mi říkal Karel? No.
že ty si přislíbil pri Karlovi, že on ti prý může prý nasrat do huby. A že Cože? ti to prý nesměl prý říkat, protože to je prý vaše tajnost prý vás dvou. No, no že si prý Karlovi slíbil, že Karl ti může nasrat do huby. Cože? Kdy, vole? Nevím prý, jak jste prý spolu hráli a ty jsi to neřekl. Já mu řekni. Počkej, já to teďka neslyším, vole. Ferko, já jsem to teďka neslyšel, povídej, co se mu mám říct? Říkám, já mám pro ně lepší nabídku, jestli chce, tak ať mi donese od mamky hrnec z kuchyně, vole, že mu tam nasrou, může si s tou udělat fazolový guláš. Ty jo, hej, já si pamatuju, i jak ty jsi měl ty africké fazole v škole, ty kokod, jak jsi to jebal do toho vzduchu svůj. Pamatuješ na ty fazolové, na ty fazole africké? Jo, piče, no, to byla taky zajebavka. Kdo ti to koupil, mama? Já nevím, pičo. Jdem tam. Jsem to... Ha? Jdem tam na hajkilo. Tady? No. Jo, to dopadlo to jak minule, že nás vypleskal nějaký debil, vole. Nevadí, dneska jedeme non-stop. No, non-stop hike, jo. Hej, kámo, já nevím, jak mám přibrat, kámo. Poraď mi. Já žeru, kámo, všechno, nevím, jak mám přibrat. Ale poslouchej mi, Ferko. Řekni mi, kolik gramů masa žereš teď. Pičo, já nevím, 10 kilo, vole. Ale hovno, Ferko, ne, teď vážně, víš co, zapisíš. Já nevím, vole. Jsou kalorické tabulky, už to je, napiš si, ale já, jsem v těch kalorických tabulkách úplně kokot, kámo. Já prostě žeru, vole, všechno, co se dá, vole. Kámo, ale hlavní je, kámo, že když chceš přibrat, kámo, tak kámo, tím pádem, kámo, žereš málo. Ty pičo, hej, já zažeru, vole, hej, já zažeru to, co ty za třeba za týden, vole, za jeden den. Prosím tě, ty vole, to jsi měl vidět, ty vole, jak jsem žral, ty očka, jsem žral jednu dobu 700 gramů masa, prosím tě, ty bílkoviny si jel. Bílkoviny si jeli, kde budem ti jdu svaly jak prd. Kurva! Tam je tu nějaký smrt. Piče, co se lekl, vole. Čo, jaký smrt. To se bojím vždycky, jak mám zbraň, vole. Je tam nějaký debil vlítne. Bacha, help, tady je smrt, bacha. Smrt je. Pičo, na brokovnici a pičo jsem nechal 4 hapka, vole. 4 skurvené hapka. Já jsem neměl, že naboje, že už. Já jsem zabil toho jeho, že? Zase si to dojebal. Zase si to prostě skurví. Zase si to skurvil a dojebal, vole. Jež hovoru, máme dneska tady helovický speciál, natačím nonstop teďka. Natačím všechno, co to ještě se to zatím nevyplo ani. Ej, no takže Karlovi teda, jo? Mám pro něj jasný vzkaz pro Karla. Jo, jo, a že mu to klidně aj ovařím. Ty vole, fú. To by byla dobrá dobrota. Ty pičo. Pro africké děti je, vole, nejlepší. Ty vole. Pičo. Debile. Ty. Víš, proč jsi debil? Proč? Protože jsi debil. Aha, ok. Teda vás... A víš, proč jsi fakt debil? Proč? Bo jsi tak narodil. Ty hajzle jde. To bylo vtipné, že? To bylo vtipné, to bylo vtipné. To bylo vtipné, jak od tvojí mamčiny tam gáče, píče, posrám. Vidíte, tam je novej ten, ne? Nějaká nová lokace, ne tady? Ne, tam je prostě jenom prostě, vole, hory tam jdu. Myslím, tam se mi nelíbí. Já chci do hor. Jdi do píče, běž. Já chci tady jít na ten ostrovek, tady na ten malinký. A co tam budu dělat, píče, co jsem, vole? Tam jsou, píče, vole, dvě, vole, tři tam jsou kamení. Jo, tam letím. Tak si tam leď do píče. Nazdar. Čau. Hajzle jeden. Zmrde jeden. Tvoje mama, ty kokoj, viděli jsme. Že mám, tvoje, moje mama, kdyby tě zalehla piče, tak ty už nežiješ, vole. Že tvoje mama je lehká, prosím tě, bych ji zvedal jednou rukou. Piče, piče, by ti dala čuchnout, vole, ty svoji nivy, tak zdechneš, vole.
Ty koko, ona má nějakou, nějaký nový sýr, jo, nějakou... takový taven, nevíš? A kde, kde to má? Nevím, v předkošce. Ty koko. Hej, já si pamatuju, jak ty si učitelce řekl, já chci, aby moje mama měla pele, abychom se mohli mečovat. To, pověde typek. Počkej, co, hovno? Jde mám draň. Počkej, už tam jdu. Já vzdrhám před ním. Pičo, tady nic není! Hej, kamo, já mám ten kulomet, dívi se na to. Jo, já mám velké hovno, ty pičo. Dobrý, mám draň. Počkej, já jsem zabil tady nějaké dva, jsem tady no. Hej, tu někdo vyjel, ne? Nebo ty jsi to vyjel? To jsem vyjel já. Aha. Nahoru, já bude potřebuji rozhled, víš? Rozhlednu potřebuješ, vole. Řekni mi, když tak, kdyby tady někdo byl. Jenom tady někdo chodí, piče. Tady u mě. Dobrý noklej. Ale jo. Chodí tady jo, bacha. Chodí tady někde nahoře. Je dole? To je jak skrýma ten skurv. Bude dole. Tady je, u mě. Počkej, jdu. Dobrý, už ho zabiješ. Pičo, mám po mě hodil ten štít, skurvený. Hajzl jen. Hej, co bys si udělal, kdyby jsem ti třeba tady tu kosu narval do prdele? Nevím, aspoň bys mi, pičo, někdo tu je, aspoň bys mi, vole, nevím, mohl oholit prdel. Dobře. Někdo tu chodí, jo, bacha. Otázka, kde je? No to... To je záhada, že? Co, už se fajtíš? Dostal 60. Do bílých. Dobře, ty. Dobrý, mrtvej. No a jsi jaký jiný high killer. Ale píče, nemám brokovnici, tady jedu jenom já píče. Já nemám tož brokovnici, já nemám brokovnici prostě. Ty je holý kokotuje. Však já říkám, proto jedeme na ten ostrůvek, ne, tam by se měli 10. No, tam budu, pičo, to rasečník. Však počkej, však já si tam zajedu. Příští do piče, víš já. Příští kolo si tam zajedu, no pojď, už jedem do prdele. Mám spolu SMGčko. Drž hubu, debil, oslí. Já jsem teďka viděl jeden na TikToku, jeden nějakého typečka, nějaký mladý typek, ne, op, a nějaký typy jsou tam. Sleduješ bojové sporty, a jo, a co, jaké bojové sporty sleduješ, a Bravo Stars, vole. Če? Ne, on řekl vlastně Clash of Clans, víš, to je taková ta hra? Jo. Clash of Clans. Hej, co to je? Ty co to je? No však jo, já nevím, co to dělá, vole. Pičo, ty motorovku do ruky nemůžeš brnit, vole, ty radši ne, pičo, ty si či vržíš ruku, vole, i v té hře. Ha, ty kucho. Sračka, jdeme. Počkej, koko, ten... Sedej, ne, demente. Ty jsi pět debil, vole. Jsi fakt úplný, jo, jsem lago. Tam byla brokovnice, ty šuli. Brdám tě. Ještě tam startuje tu motorovku, vole. Pičo! To jsem zahybal trochu. No, hlavně někdo je nebyl. Dostal. No!
počkej, pozor, jo, jo. Hej, proč, proč nejde tam, kde míří? Moc jsem tady máš poloviční shield, jestli chceš. Já vemu, já ostaknu, já mám poměrem. Někdo střílí, vole. Tady. Pozor, pozor, já jdu dost do toho motoru. Kámo, ty si pičo peklo, co tu motorovku, chápeš? Právě. To říkat svojí, ne? Mám. Pakat tam jsou jací hovada. Vidím, vidím. Tam je. Ježiš, já mám aimer. A on mě, kamo, co mi hitl, vole? Paka, paka, pojď, to je nějaký hajzl, to je nějaký, pojď, dělej. Pojď. Zdráme, pojď. Pleb, zdráme, pojď, dělej. Musíme se zdrát, já říct, po straně, to zase nějaký ninja tam hraje. S tím, Tiffu tam zase jede po nám. Pojď mě fajtit, kudo mě serou, piče. Pysou. Za mnou. Ty pičo, co mi to dal? No! Pekoj, co mi to dal? Hej, mě si to úplně laglo teď ta hra, ty si úplně tak sekal. Kuky mo. Zvedni mě, hej, on zvede mě, on, nebo ale vlastně ne, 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 zvedl. No tam je, pravo, dělej, tady je pravo, dělej. Bacha, bacha, teď. Proč ho nestřílíš? Když mu ani nestavil. On ho, počkej, on ho zvedl? Já nevím, jak to stihlo. Čo mě nezistavil? Dělej, rozjebi. Pojď, Fero. Baka, baka, tam už je další ty. Nebylo by. To, jak